piča. Čáč vám. Peťa ne, vole, s citem, jo? Jistě. Don't worry, vole. Jak na ženskou, vole. Prvně rozdráždit a pak to do nich. Počkej, jak se to dělá, vole, když má? Ty máš ručku, vole. To je v piči, vole, to je nějaký smrt, vole. Už jde. Ty vole, tohle je o poznání těžší, ale... Než co? Než ten nafta, vole, nepřijde. Ne, nemůže být. Nafta bude těžší. Než osmiválec? Že to jaký osmivál ta nafta? Chceš jít trochu normálně, vole? Víš, to plave v rubě? Musím byl po závrať, vole, s volem omdlel. Drž hlavně rovně volant, když to začne plavat, vole. Nesmíš s tím začít kroutit, vole. Jednou rukou to mám držet, nebo jak? On taky hrává GTAčko, ne? Takhle ho šíma vědět? Ta frajera, vole. Rocketman, vole. Ty pičo, mám srdce v krku, vole. Ještě vezeš zbytečných 300 kg navíc, jako jo. To jo, vystupte si, to mám to asi jedno. Co, Peťa, nedlouho nic nesplácel, ne? Co už se jim taky podobně stalo, co? No. Co se ti povedlo? No. 36 rozbit, vole. Kupáča, 323. Tohle je jiná liga, ale Taky Peťa. na okruhu, ale taky jiná. A teďka z okolností, ty vole, to přesně. Rok. Nechci řadit jemně i trošku, vole. Nech ho povodjet, nebo teďka už je to pozdě, ale... Už nemáš nájezdovou rychlost, kámo. To je bestia, vole. Ty jsi kokot, vole. Jo, ale... A už jsou v Olympii. Ježíš, drž to hlavně, kurva, do piče. Ten pičus. Ty pičo... A rovně jedem, ne? Ty vole, za sebou nikoho